Tram, tarará, holky, máme tady dlouho očekávané video, o které jste si psali. Když jsem se snažila samozřejmě pořešit nějak brusky, takže dnešní video bude na téma brusky. Ukážeme si, které brusky jsem objednala. Zaměřila jsem se na značku JSDA, protože vlastním tuto brusku JD 200, tak jsem se zaměřila na řadu těchto brusek, až na jednu výjimku, na jednu takovou nejlevnější brusku, na kterou jsem byla zvědavá, jestli i velmi levná bruska bude vhodná na domácí použití. A samozřejmě na konci tohoto videa bude soutěž o některé z těchto brusek. Takže vydržte se mnou, koho toto téma zajímá. Budeme samozřejmě rádi za odběry, za palce nahoru nebo dolů. Je mi to jedno. Prostě pokud se vám video nelíbí, klidně dejte palec dolů. Pokud pro vás bude video nějakým způsobem užitečné, dejte palec nahoru. Budu ráda, když docílíme nějakých palečků, abych věděla, že naše práce má smysl. A kdo bude chtít soutěžit, vydržte do konce videa, kde se vrhneme na soutěž a podmínky soutěže. Jdeme na to! Tak, já jsem si objednala tyto tři brusky, kdy tady mám jednu z nejlevnějších brusek. Je to Beautylush, nevím, jestli to čtu dobře, je to bruska Beautylush. Rozbalíme si, podíváme se na tuto brusku a řekneme si nějaké technické parametry, řekneme si, co je součástí balení a potom si samozřejmě tuto brusku také odzkoušíme. Takže jdeme na to. Takže tady máme fakturu, která už je teda zaplacená. Tu samozřejmě dostanete od nás, kdo vyhraje. Tak a teď se podíváme, co je součástí. Takže součástí tady máme návod, který je teda v polštině, je teda i v angličtině, v němčině a je i v češtině. Takže máte tady pokyny, vlastně jak zapnout tu brusku, bezpečnostní opatření a tak se na to mrkneme. Takže tak to vypadá. Takže tady máme tělo brusky, kdy vlastně vidíme, že tady máme tlačítko zapnout, vypnout. Máme tady, bych řekla, otáčky. Pravá, levá. Máme tady regulátor otáček a máme tady kontrolku, že máme vlastně toto zapnuté. Teď tady máme pero, které je teda velmi lehké, je plastové. Máme tady vlastně konektor, který vlastně můžeme zapnout. Takže součástí balení je stojánek, je taktéž plastový, je tvrdý. A máme tady sadu frézek, které vlastně jsou k této brusce, takže máte tady váleček na nasazení těchto brusných kotoučků a pak jsou tady diamantové fresky, jsou teda na můj vkus jsou velmi velké a hrubé, takže si myslím, že bych tyto kotoučky asi teda za mě, já bych je nevyužila, protože jsou opravdu hodně velké. Takže toto skováme a ukážeme si, jak tato bruska funguje. Takže podíváme se, co nám píšou v tom návodu. Vybalte zařízení, zasuňte zástrčku routeru do zásuvky elektráren, připojte elektrárnu do elektrické zásuvky, vybranou frézku zatlačte do frézovací hlavy, zapněte napájecí a frézovací stroj s vypínači na jejich konstrukci, otočením knoflíku doleva doprava nastavte požadovanou rychlost frézování, v případě potřeby změňte směr otáčení pomocí spínače. Takže návod mají stručný, jenom jsem teda moc nepochopila tady to přepínání přímo na tom peru, takže já bych si s dovolením vzala nějakou
frézku, vezmu svoji frézku. Takže zasunuli jsme si brusku, kdy opravdu teda ta frézka tam jde tak jakoby stěží, ale mám strach, aby mi nevylítla, takže jsem takovým mírným tlakem zasunula frézku. Takže si zapneme přístroj. Rožne se nám kontrolka. Kontrolka je rožatá. A teď si vlastně zapneme. A přidáváme otáčky. Tak. Nevím, jestli dobře slyšíte. Pero jenom tak jako vrní. Vlastně tělo vůbec není slyšet. A budeme postupně tedy přidávat otáčky. Takže maximum otáček. Bruska vydává teda takový opravdu ječivý zvuk. Takže je hlučná, ale jede opravdu rychle. Teď zkusíme přepnout vlastně směr otáček. A zase vlastně od těch nejpomalejších. Musím říct, že teda vibruje v ruce, jemně brní. Není to moc příjemné, teda nedokážu si představit, že bych opravdu na silný výkon tak opravdu brní. Opravdu brní a jakoby dá se to vydržet. Není to, si myslím, nějaká, jako co bychom čekali za tu cenu, ke které se samozřejmě dostanu. Takže si myslím, že na takovéto opracování domácích nechtíků, kdy ty nechtíky děláme opravdu jednou za měsíc, si myslím, že to není až taková závada, kdy opravdu neděláme denně nechty nějaké té kamarádce. Takže pero brní v ruce, dá se to vydržet i při těch vysokých otáčkách. Otáčky fungují skvěle jak doprava, vlastně tak doleva. Zvuk jste slyšeli. Tělo té brusky, i když jsme to pouštili chviličku, tak teda mi nepřipadá, že by se zahřívalo. A to je vlastně k té dnešní brusce všechno. Takže já jsem si vypsala parametry s dovolením a ty parametry vám teďka přečtu, protože si to nepamatuju, protože těch brusek máme dneska víc. Takže Beauty Lush. Je to typ 8942. Stála mě 509 korun a nakupovala jsem z e-shopu Říše snů. Technické parametry, je to model 298, napájení má 230 V, výkon má 10 W. Takže ten výkon je opravdu jakoby slabý oproti jiným bruskám, které vám budu dnes ukazovat. Takže tam se dá očekávat, že když už není ten výkon, tak samozřejmě i ta cena odpovídá té kvalitě. Takže máme tam možnost přepínání směru otáček a regulace otáček. V balení to, co jsem našla vlastně přímo na Říši snů, tak píšou, že je tam bruska plus pero, 4x fréska diamantová, 5x brusný váleček a 1 plastový držák s rukojetí. Rychlost této brusky je 3000 až 20 000 otáček za minutu. Je to pouze hobby bruska a je určená pouze pro domácí použití. Takže opravdu, děvčata, toto je fajn bruska, ale kdo by si chtěl koupit, když dělá nechtíky jen sám sobě, zhruba jednou za ten měsíc nebo jednou za 3 týdny, kdy to používání není na denní používání, co jsem teda pochopila. Takže to byla tahle bruska a přesuneme se na další. Takže já jsem si nachystala ještě křídu a vlastně tady tu frézku, kdybychom si mohli ukázat při slabých otáčkách, jak zabírá a jak zabírá při těch nejvyšších otáčkách, abyste z toho taky něco měli, abyste viděli, jak ta bruska funguje. Takže zapínám brusku a zapínám odsavačku, abych tady neměla všude prach z křídy. Takže výkon mám na minimum otáček.
kdy křída je celkem měkká, takže na minimum otáček nám téměř nejede. Takže zesílím výkon na plné otáčky. A vidíte, že jede krásně, vůbec nemá problém. Brousí velice pěkně. Jemně vrní do té ruky, ale jako za mě super. Za 500, paráda. Takže pak tady máme další brusku, kterou znáte z mých videí, kdy je to moje vlastnictví osobní. Je to bruska JD200, kterou jsem pořídila před 3 lety, nebo pořídil mi ji přítel vlastně v Nanny Nails. Už ji teda používám dlouho. A tady u té brusky už si nepamatuju, co bylo přesně jakoby v balení, ale vím, že tam byly nějaké sada frézek, samozřejmě pero, stojánek, bruska, byl tam záruční list, už si nepamatuju, návod použití tam asi určitě byl taky. Takže bych přišla rovnou k parametrům a k ukázce vlastně, jak tato bruska funguje, jak vrní, abyste mohli srovnat. Samozřejmě už ji používám 3 roky, takže možná už to nebude až tak aktuální, jakoby ten první dojem z té brusky, ale tím, že ji používám 3 roky, tak už ten dojem může být trošku jiný. A také bych chtěla zdůraznit to, že vlastně tuto brusku čistím, kdy vlastně si vysávám to pero, čistím ho, proto mi si myslím taky vydrželo tak dlouho. A používala jsem odsavačku, což je celkem jakoby důležité, aby vám do toho pera nelétalo tolik prachu a to pero vám dlouho fungovalo. Takže bych přečetla teda ty parametry. Když jsem tedy čerpala z e-shopu Nanny Nails, protože jsem tam tu brusku nakupovala. Takže aktuální cena této brusky je 1299 korun. Výkon této brusky je 35 W, hmotnost rukojeti je 160 gramů, otáčky mají od 0 do 30 000 otáček za minutu. Přepínání a regulace otáček. Samozřejmě máme tady vlastně pravý a levý chod a vlastně intenzitu otáček, jak potřebujeme. Aktuální jakoby balení obsahuje brusku a pero, stojan na pero, 4 náhradní frézky, 1 brusný váleček a manuál. Píšou, že tato bruska má tichý provoz, má zabudovaný systém chlazení, nevyzařuje teplo, tím je myšleno to pero, že se nezahřívá v ruce. A je určena pro domácí použití či v malých salonech, kdy tato bruska zvládne 2 až 3 zákaznice denně. Pero má aretaci twist lock, což znamená vlastně tady to otočení při aretaci frézek. Takže zrovna se na to vrhneme, kdy já si tedy opět vezmu tady tu svoji frézku, zaaretuju a vlastně pustíme si tu brusku, kdy vám to nechám poslechnout, jak je tichá nebo hlučná. A vlastně rovnou si ukážeme ukázku na tu křídu. Takže zapínám. Tady je rozdíl v tom, že vlastně nezapínáte nijak pero, nezapínáte nijak brusku, prostě ji připojíte ji do sítě, máte ji vypnutou, když jste určitě slyšeli cvaknutí a já vlastně tím, že zvolím chod otáček, tak si vlastně zapnu a opravdu vrní jemně. Dávám vám to přímo k mikrofonu, abyste slyšeli ten zvuk, kdy si myslím, že ten zvuk je jemnější než u té předchozí a vlastně postupně budu zesilovat. A takhle je to vlastně na plný výkon. Takže ten zvuk si myslím, že je daleko příjemnější. Opět tedy stlumím, pustím si odsavačku a ukážeme si. Takže minimum otáček. Asi ty otáčky ale otočím spíš opačným směrem. Hmm.
kdy vlastně je minimum otáček. Vidíte, že opravdu to jede velice dobře. A teď zesílím otáčky na maximum, kdy na maximum vlastně sundávám ten starý materiál. A opravdu vidíte, že jede velice dobře. Takže asi tak. Takže si vypnu. Dám do polohy vlastně jakoby neutrální, kdy nemám přeplé otáčky ani doprava, ani doleva, ale do středu, tak abych měla vlastně tu brusku vypnutou. Opět odaretuju otočením, vyndávám frézku a ukládám brusku na místo samé. Tady mám další brusku. Je to bruska JD500 a objednávala jsem z e-shopu Velkoobchod Salony. Takže krásná originální krabička, kde vidíme, že je to teda bruska. Takže samozřejmě faktura potvrzená, uhrazená. Máme tady krásný návod. Takže se ještě podíváme, je to trošku naopak ta knížečka. A ta knížečka je teda v polštině, takže nemáme návod v češtině, pouze v polštině. Ještě se podívám, že nám tady něco přiložili. Takže nám přiložili i návod v češtině, což je úplně super, takže máte tady návod v češtině a máte tam samozřejmě, jak s touto bruskou zacházet a máte tady potvrzený záruční list, což je úplně bezvadný. Asi to teda všechno číst nebudu, ten návod. Takže se podíváme, jak to tady máme. Takže máme tady brusku, kdy opravdu je to krásný růžový design. Já jsem ulítla na růžovou, takže jsem objednala v růžové barvě. Máme tady vlastně tlačítka. Máme tady o jedno tlačítko vlastně víc než u brusky JD200. Máme tady vstup vlastně k peru, máme tady kontrolku, máme tady přepínání otáček vlastně doprava a doleva a plus je tady navíc vlastně tlačítko na ruční manipulaci a na nožní pedál. Takže to máme jednu věc. Další věc. Opět vlastně v balení obsahuje frézky. Tady máme tři frézky, které jsou taky takové hamatné. Řekla bych, že jsou teda o něco menší než v předchozím balení. A máme tady plastový držáček zase na kotouček a ten kotouček je tady teda jenom jeden. Máme plastový stojánek, vlastně mám podobný k té své brusce JD200. Máme tady nožní pedál. A v poslední řadě tady máme krásně zabalené pero. Které je taktéž v růžové barvě vlastně. Takže tady jsme dostali kolíček. Ten kolíček byl samozřejmě i v té brusce JD200. A ukážeme si teda. Trošku nám z toho padá nepořádek. Takže si ukážeme, zapojíme si tuto brusku a ukážeme si, jak funguje tedy v praxi. Já bych tedy s dovolením odaretovala a dala bych tam tu svoji frézku, protože si zase ukážeme ukázku na tu křídu. Takže nakoupila jsem na Velkoobchod Salony, je to profesní bruska JD500
a stála mě 1271 korun. Samozřejmě jsem se snažila pro vás holky vybírat takové nejlepší ceny, takže jsem objednávala vlastně přes Heureku, přes srovnání cen a vyloženě jsem si filtrovala ty obchody, kde byla ta cena nejpříznivější. Tak jenom abyste věděli, že se i takhle dá nakupovat, že vlastně na Heurece sice neprezentují všechny e-shopy s nehtovou kosmetikou, ale dá se takhle vyfiltrovat nějaká slušná cena. Technické parametry. Výkon má 35 W. Otáčky má od 0 do 30 000 otáček za minutu. Je tam plynulé přepínání a regulace otáček, to jsme si ukazovali, chod doprava doleva a přepínání vlastně na ruční nožní pohon a vlastně zvyšování otáček od minima po maximum. Balení obsahuje brusku a pero, nožní pedál, stojánek na pero, sadu frézek a manuál. To jsme si všechno ukázali, takže to všechno tahle sada obsahuje. Velmi tichý provoz. Ano, bruska se mi zdála být opravdu velmi tichá. Zabudovaný systém chlazení, to má vlastně úplně stejně i JD200, že tady ty brusky JD mají zabudovaný systém chlazení, kdy se vám nezahřívá to pero, je to velmi příjemné, že nedržíte něco opravdu horkého v ruce. Pro domácí použití či malé salony, 2 až 3 zákaznice denně, to je úplně stejné, jak u brusky JD200. Nožní pedál je možno použít pouze při vyšší rychlosti. Jsem se dočetla v jednom e-shopu, nevím, jestli je to přímo tady ve velkou obchodu salony, už se mi to trošku prolíná. Samozřejmě jsem se snažila sehnat co nejvíce informací z různých e-shopů a z různých portálů, které prezentují tyto výrobky. Takže tam psali, že nožní pedál je možné použít pouze při nejvyšší rychlosti. Děvčata, teď jsem chtěla tak trošku porovnat vlastně JD200 a JD500. Jaký je vlastně v nich rozdíl? Je tam tedy rozdíl, řekla bych, že není rozdíl v ceně, že ta cena je teda velmi podobná, protože JD200 u Nanny Niles jsem našla za 12,99 a tahle bruska JD500 vlastně ve velkou obchod salony vyšla na 12,71. Takže ta cena je plus minus nějaká ta koruna vlastně stejná. Tak v čem je ten rozdíl? Ve výkonu to není, protože ve výkonu mají obě dvě 35 W. Rychlost otáček je vlastně také stejná, od 0 do 30 000 otáček. Jediný rozdíl, který vlastně vidíme, nebo jediných pár rozdílů, které vidíme, je vlastně v designu. V designu vlastně tvaru. JD200 vlastně nemá nožní pedál, takže vlastně JD500 je lepší v tom, že kdo je zvyklý nebo chtěl by zkusit ovládání přes nožní pedál, je mu to třeba příjemnější, tak vlastně má tu volbu, že může vlastně použít ten nožní pedál. A to bych řekla, že to jsou vlastně jediné rozdíly, které v těch bruskách je. Samozřejmě JD500 má větší tělo, je těžší a má tam samozřejmě více funkcí. Jo, je tam přidaná ta funkce vlastně toho nožního pedálu. Tak a to by bylo k brusce JD500 všechno a přesuneme se na další a poslední brusku. Tak a teď tady máme poslední brusku, je to bruska JD700 a tu jsem objednala na foxystyle.cz. Takže si ukážeme, co obsahuje tato bruska, co obsahuje toto balení. Takže toto balení obsahuje opět fakturu. Návod v polštině, nebo to je spíš záruční list v polštině. A potom tady máme vlastně návod k obsluze, takhle v češtině vytištěný. Což je super, že tady ty firmy reagují na to, že každý polsky neumí. Tak a tady v balení máme brusku, opět je to taková sladká barva, kdy já mám prostě tady ty barvičky ráda, takže tak to nám vypadá JD700. Máme k tomu nožní pedál.
Máme tady sadu frézek, která bych řekla, že je shodná vlastně s tou první bruskou, kdy tady máme zase nějaké ty plamínky a máme tady zase vlastně ten váleček na nasazení těch brusných válečků. Opět jsou to takové velké hamatné tvary, které nemyslím si, že někdo využije. Máme tady stojánek, který je zase tvarovaný trošku jinak. Je pružný, není pevný. A tady máme brusné pero, které je vlastně v barvě brusky. Opět vlastně s aretačním kuličkem. Takže jdeme na to. Tak si to tady všechno pěkně zapojíme. Zapojíme si pero. Já ten nožní pedál dávám záměrně bokem, protože já nožní pedál nepoužívám vůbec, nejsem na to zvyklá a myslím si, že by to pro mě nebylo nic dobrého, protože nemám takový cit v nohou a většinou u té modeláře pořád jakoby poposedávám a posunuju ty nohy, kdy určitě víte sami, že když sedíte 2 hodiny třeba u té modeláře, někdy i déle, tak už prostě hledáte tu vhodnou polohu, jak u toho dobře sedět, takže nožní pedál určitě nepoužívám a vím, že určitě nepoužiju. Ale ukážu vám, jak to funguje. Takže mám připojený nožní pedál, mám připojené pero, a teď si vlastně přepnu nožní pedál, zapnu si pero, ať už chci otáčky doprava nebo doleva, a nastavím si rychlost. Nastavíme rychlost třeba na polovinu výkonu a teď vlastně budu jenom stiskávat ten nožní pedál. Vždycky vlastně si musíte nastavit ty otáčky, které chcete, a pak už jenom nohou vlastně zmáčknete a ty otáčky jedou tak, jak potřebujete. Vypnete, zesílíte otáčky, když potřebujete, a pak jenom stisknete a jedete na plný výkon otáček. Jo, ten pedál vlastně neslouží k tomu, aby vám reguloval otáčky. Prostě jenom zmáčknete a je to. Regulujete si otáčky vždycky tady tím posuvníkem. Vždycky tady si regulujete otáčky. Ten pedál slouží jenom k tomu, aby vlastně tam šel proud a aby se vám to pero otáčelo. Tak a já jsem si zapla vlastně brusku do sítě, kde si zase řekneme něco o tom ovládání. Takže máme tady přepínání opět hand a foot, což je ruční a nožní ovládání. Máme tady vlastně tím, že vlastně brusku zapneme, jo? Je to označený tlačítkem off. Potom tady máme vlastně regulace otáček. Máme tady pravý a levý chod. A co nám tady přibylo, je světelný displej o vlastně otáčkách. Taková informace o síle otáček. Takže zapneme si brusku, kdy nám píšou, že se tady zapíná. Takže zapneme. Rožila se nám vlastně kontrolka a můžeme si vyzkoušet, kdy já si opět odaretuju, vytáhnu si tady ten aretační kolíček, opět si zasunu tady tu brusku, kterou zkoušíme na tu křídu, zaaretuju a teď si vyzkoušíme vlastně ten zvuk. Jo, to je první, co vždycky zkoušíme, jak moc je tato bruska hlučná. Takže jdeme na to. Já si přepnu otáčky, tak aby mi tady potom neprášila křída. A vlastně budu zesilovat otáčky. Já to se pokusím posunout takhle, abyste na to viděli. Takže takhle máme minimum. Takže ten zvuk je téměř neslyšitelný. Myslím si, že když zapnu odsavačku, tak neslyším brusku, ale jenom odsavačku. Takže na minimum otáček je ten chod opravdu velmi tichý. Jo, dávám vám to záměrně, nevidíte to, dávám to k mikrofonu, abyste slyšeli ten zvuk. Tak a teď budeme zesilovat. A toto je vlastně na nejvyšší rychlost, na největší hlasitost.
což si myslím, že je úplně super. Takže já zase pomaličku snížím. A ukážeme si tu křídu. Takže máme nastaveno minimum otáček. Já jsem si dala ty otáčky zase blbě. Takže i na minimum otáček jede opravdu velmi pěkně. A opravdu, když je zaplata odsavačka, tak tu brusku vlastně neslyším. Vůbec. Takže zesílím ten chod otáček na maximum. Teď už tedy slyšet jde. A jede opravdu velmi pěkně. Opravdu má krásný záběr do té křídy. Kdy ani ta křída pro tuto brusku teda vůbec není problém. Takže super, vypínám. No odsavačku, aby jsme se slyšeli, takže zmírním chod na minimum a vypínám. Vypíná se vlastně tak, že se nechá tady to tlačítko vlastně v poloze uprostřed a to samé vlastně s otáčkami. Necháváme uprostřed, kdy máme kolečko s označením, že je vlastně bruska vypnutá a ukládáme do stojánku. Tak, teď si řekneme něco o parametrech této brusky, kdy jsem si zase tady ty parametry vypsala. Takže, děvčata, na Foxy Style nám píšou, Profi bruska na nehty jede 700. Zakoupila jsem ji za cenu 1499 korun. Technické parametry, a teď dávejte dobrý pozor, technické parametry uvádí 40 W výkon. Otáčky od 0 do 35 000 za minutu. Plynulá regulace otáček a přepínání směru. V balení jsme viděli brusku a pero, stojánek na pero, nožní pedál a sada frézek. To se samozřejmě shoduje ve všech případech, kdy opravdu to balení obsahuje to, co ty firmy prezentují. Má lehké pero a aretace twist lock. To pero je opravdu lehké. Řekla bych, že ty pera jsou stejné, co se týká brusky. Jede 700, jede 500 i jede 200. Řekla bych, že ty pera jsou shodné. Lehké. To plastové bylo lehčí od té první brusky. Samozřejmě tady máme kov a máme tady vlastně ten systém toho chlazení, takže to pero je o něco těžší. Ale myslím si, že u té modeláže se to dá vydržet, protože nedržíme brusku celou dobu v ruce, jenom při sundání materiálu. Po případě, když si potřebujeme jenom něco na chvilinku někde upravit, nebo při podbrušování. Takže myslím si, že ta váha není až tak velká, aby se to nedalo vydržet. Zarazilo mě, že vlastně na tomto e-shopu jsem našla tyto parametry, ale na ostatních e-shopech, které samozřejmě taky prodávají tyto brusky, tak jsem našla ty parametry jiné. Toto vlastně tady ten Foxy Style byl jediný, který vlastně prezentuje úplně jiné parametry než všechny ostatní e-shopy. Takže jsem našla na velkoobchod Salony, kde jsem objednávala brusku vlastně JD500, tak tam mají parametry, že tato bruska má výkon 35 W, ne 40, jak uvádí Foxy Style, a otáčky má od 0 do 3000. Takže opět ne, jak uvádí Foxy Style, že má od 0 do 35 000 otáček. Takže je dobré, když budete nakupovat tyto věci, abyste si opravdu udělali to srovnání, protože zrovna tato firma má trošku zavádějící informace o tomto výrobku. Když jsem samozřejmě pátrala dál, vlastně ty samé parametry, které měl velkoobchod Salony, jsem našla i na Ráji nehtů. A pak jsem zabrousila i na Alibabu, což je vlastně takový největší velkosklad tady těchto věcí, který vlastně tam má i video ukázky, prezentace těchto brusek na zacházení
a tak dále, tak samozřejmě mají v popisku ty samé informace jako ostatní salony, že má 35 W výkon a má maximálně 30 000 otáček. Takže děvčátka, jenom pro srovnání, může se stát, samozřejmě chybička se vloudí všude, ale pročítejte si a hledejte nejenom na jednom e-shopu, ale hledejte na více těchto e-shopech. Dozvíte se samozřejmě více informací. Já jsem také dohledávala vlastně různé informace k různým bruskám na různých e-shopech, abych vám o tom řekla vlastně to samé. A teď bych udělala to srovnání, jak jsme dělali vlastně před chviličkou. Jaký je vlastně rozdíl v těch bruskách JD, které jsme tady viděli? Takže bruska JD 200, jediný rozdíl vlastně mezi těmi dalšími, což máme JD 500 a JD 700. Jediný rozdíl je, že vlastně nemá nožní pedál. JD 500 už má vlastně nožní pedál a JD 700 má vlastně všechno. A má vlastně navíc další funkci, což je vlastně tady ten světelný displej, který vám ukazuje tu sílu otáček, ten výkon. Takže to bych řekla, že je jedno jediné. Řekla bych, že ta váha tady té sedmistovky je možná menší než u té JD 500. Nezdá se mi, že by byla tak těžká, ale většinou samozřejmě tady to tělo té brusky leží na stole, takže jakoby o té váze se samozřejmě nemusíme vůbec bavit. Ta krabička je zase jiného tvaru. Vlastně JD 200 je nejmenší. Potom bych řekla, že je vlastně JD 500, která má takový nižší tvar a je trošku širší. Tato je zase vyšší a má ten tvar jakoby více do výšky. Je to takový obdélník. Takže jediné vlastně rozdíly, kdy vlastně máme tři brusky s různým označením, JD 200, JD 500, JD 700. Všechny mají stejný výkon, všechny mají 35 000 W, všechny mají od 0 do 30 000 otáček a všechny jsou určené na domácí použití nebo pro menší salony. Já jsem schválně vybírala tyhle brusky, nechtěla jsem zacházet do brusek pro profesionální užití, protože myslím si, že když už je někdo profesionál, tak samozřejmě o těch bruskách už má nějakou zkušenost, už o nich něco ví a ví, podle jakých parametrů si má vybírat. Toto video je určené pouze pro samouky nebo začátečnice, aby se zorientovali vlastně, že těch druhů, těch brusek je opravdu hodně. Já jsem si vybrala tady ty JD, protože pro mě mám zkušenost vlastně s JD 200. Ty brusky jsou celkem příjemné, mají příjemnou cenu, proto jsem vybírala tady tu značku. Proto jsem ani se nesnažila objednávat na AliExpressu, chtěla jsem objednávat z českých e-shopů, protože vlastně přichází ta naše soutěž. A proto, aby když to někdo vyhraje, tak aby k tomu měl tu záruku, kterou po případě, kdyby se stal nějaký malér, tak může vlastně tento výrobek reklamovat. Tak, a já se teda přesunu. Ještě bych chtěla k těmto bruskám, než se pustíme do soutěže, dodat, že vlastně ke všem těmto bruskám se dá koupit náhradní pero. Protože pokud nemáte odsavačku, děvčata, je důležité, abyste tyto pera čistili. Samozřejmě ne každý se chce pustit hned do demontáže a opravdu se dívat tomu peru na střeva. Demontáž je v tomto případě velice snadná, kdy vlastně si můžete odšrubovat vlastně takto konec. A můžete si odšrubovat vlastně takto i začátek. A jemným kartáčkem se dá buď vyčistit, nebo fénem jemně vyfoukat, samozřejmě ne nějakým velkým. Takže tady něco vypadlo. Tady podložka. Takže se dá to pero vlastně takovýmto způsobem rozdělat a dá se vyfoukat. Buď teda fénem, jak jsem říkala, vysavač má velmi silný tah, takže bych to nepoužívala, takže bych spíš vyfoukala tím fénem.
a potom vlastně zase jednoduše zašroubujete. A zase zašroubujete. A máme vlastně vyčištěné a vysáté toto pero. Je dobré, abyste si dávali pozor tady na ten konec, protože mě třeba časem, neříkám hned, ale třeba časem vlastně se to povoluje, to kolečko, takže vždycky trošku dotáhnout. Takže pera se dají vyčistit a nebo si samozřejmě můžete toto pero dokoupit. Já jsem samozřejmě hledala ceny a kde se dá toto pero dokoupit, pokud by někdo potřeboval, kdyby mu to pero odešlo. Takže ten, kdo vlastně nemá odsavačku, by měl toto pero vlastně po každé té kamarádce nebo po svých nechtech vyčistit, aby tam nezůstávaly zbytky prachu, protože když nemáme odsavačku, tak je tam větší pravděpodobnost, že se to pero zanese prachem a bude špatně fungovat. Můžete zničit ložiska a podobně. Takže bych doporučila čistit. Ten, kdo odsavačku má, samozřejmě už nemusí čistit třeba tak často. Ty intervaly záleží podle toho, kolik těch nechtů samozřejmě děláte. Ale je dobré čas od času samozřejmě to pero vyčistit. Takže přejdu, co jsem našla. Opět jsem našla velkoobchod Salony, kdy mají pero na JD500 za 704 korun. Myslím si, že když toto pero bude souhlasit do brusky JD500, tak bude souhlasit vlastně do všech typů brusek JD500, nebo do všech, do skoro všech, do JD200, 400, 500, 700, 800. Potom jsem našla další obchod, kde vlastně tyto pera prodávají samostatně, což je Nanny Nails, kde vlastně stojí to pero 899 korun, takže je o 200 korun dražší. A vlastně také ho tam koupíte. Potom tedy drobný obchod CZ, tento obchod neznám, je to nějaký internetový obchod, který tam má takové univerzální pera, které jsou taky z části plastové a kovové. Ty teda stojí 738 korun. Nevím, jak jsou na tom s kvalitou. Samozřejmě se může potom každý z vás podívat. Já se pokusím vám nechat odkazy pod videem. A potom jsem našla vlastně v tom drobném obchodě vlastně pera, které vlastně prezentuje i Nanny Nails a které jsou určené pro brusky JD. A to teda stojí, jakoby to je nejlevnější cena, kterou jsem teda našla a stojí 665 korun. Na AliExpressu lze také objednat, ale tam už se to nevyplatí. Tam jsme našli jeden jediný odkaz a to pero tam stojí 910 korun, ale je přímo pro JD. Je to vlastně identické pero, které vidíte tady. Ale je teda dražší, stojí 910 korun. Tak a teď přejdeme k té soutěži. Děvčátka, do soutěže jsme se rozhodli zapojit tedy dvě brusky. Já si s dovolením brusku JD700 nechám, protože, jak už jsem říkala, tu svoji JD200 už mám velmi dlouho a mám strach, že by mi mohla každou chvíli odejít. Takže jsme se rozhodli vlastně udělat soutěž a rozhodli jsme se tuto soutěž udělat ve dvou kategoriích. První kategorie soutěže je vlastně soutěž pro všechny, kdo uvidí toto video, pro všechny, kteří vydrželi do konce, aby se mohli této soutěže zúčastnit a vlastně pro všechny sledující i náhodné je soutěž o tuto brusku Beautylush, nevím, jestli se to tak čte. Je to soutěž teda o brusku Beautylush, která mě stála 509 korun a je zakoupená z e-shopu Říše snů. A teď podmínky soutěže. Podmínky soutěže pro vlastně tady tuto kategorii soutěžících je, abyste napsali komentář a do komentáře připojili vlastně dvě slova chci soutěžit, protože my podle tady těch slov si vyfiltrujeme soutěžící pro tuto soutěž. Takže podmínka je komentář na YouTube chci soutěžit. Samozřejmě bych byla ráda, kdyby se do soutěže připojili pouze ti z vás, které žádné brusky nevlastní. Ti, které je vlastní, aby dali prostor
těm, který je nemají a který by si rádi zasoutěžili o tuto brusku, protože samozřejmě by se třeba hodila. Takže komentář, chci soutěžit, dejte prostor těm, co tu brusku nemají. A další vlastně požadavek, který na vás mám, je ten, kdo mě neodebírá na Instagramu, kde bude samozřejmě fotka s touto soutěží, tak abyste mě odebírali nebo sledovali na Instagramu. A pokud budete chtít, můžete dát vlastně srdíčko, že se vám toto video líbilo, a můžete dát to srdíčko i na tom Instagramu. Takže to je vlastně všechno k soutěži o tuto brusku, takže ještě zopakuju. Je to pro všechny sledující na mém YouTube kanálu. Podmínka je odběr mého kanálu, komentář chci soutěžit a odběr mého Instagramu Petra Nechtíky. Takže to je první věc. Druhá soutěž, nebo soutěž o druhou brusku, která je JD500 v krásné růžové barvě, je pouze pro členy mého kanálu. Ti, kteří si vlastně platí členství na mém kanále, tak všichni mají možnost soutěžit o tuto brusku. Podmínky jsou podobné. Podmínka je samozřejmě odběr, což tito členové mají. Je to, bych řekla, samozřejmé, že mě odebírají, když vlastně mají členství mého kanálu. A pro tyto členy bych chtěla poprosit, aby do komentářů napsali jsem člen. Samozřejmě i pro vás, nebo vás bych chtěla poprosit, abyste dali prostor, ti, co už brusky mají, tak abyste dali prostor těm členům třeba, kteří brusky nemají. Takže bych byla ráda, kdyby se zapojili většinou do soutěže ti, co tu brusku nemají, aby ji teda mohli mít. Nebo ti, kteří mají nějakou špatnou brusku, který třeba objednávali z AliExpressu a nejsou tolik spokojení a chtěli by lepší brusku. Takže členové, pro vás je samozřejmě odběr mého YouTube kanálu. Do komentářů prosím napište, jsem člen. A budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu a pod fotečku tohoto videa s bruskami byste mohli dát nějaké to srdíčko. Soutěž bude trvat týden, takže dneska máme neděli a příští týden v neděli uděláme losování o kdo teda vyhraje, o výherce těchto brusek. Samozřejmě potom zveřejníme i pod losování, pod video nebo livestream, uvidíme, co ještě se rozhodneme udělat. Takže výherci budou určitě pod videem nebo pod livestreamem, takže ti, co by chtěli soutěžit, hlídejte si to prosím, protože už se mi často stalo, že někdo soutěžil a potom se vlastně o výhru vůbec nepřihlásil. Takže pokud se o výhru nepřihlásíte, tak potom budu ne nucena, ale budu potěšena, protože potom věnuju tuto výhru, o kterou se nikdo nepřihlásí, svým členům svého YouTube kanálu. Děvčátka, a to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše komentáře, i soutěžní, i nesoutěžní. Budu ráda za vaše palce nahoru a nebo palce dolů. A budu ráda, když budete moje video sdílet, aby všichni, kdo se zajímají o nehtovou modeláž, se dozvěděli spoustu informací a když budete šířit můj kanál dál. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím pa pa!